Strana 3, prázdný kruh, cvičení 3, přečteme si zadání. Spočítej, napiš čárky a napiš čísla 1, 2, 3. Tak, obrázky, které máme počítat, vidím zde. Zde je obrázek nějakého záhonu ale takového různorodého. Takže jdeme počítat. Mrkve. Kde jsou mrkve? Tady je jedna mrkev, tady je druhá, třetí. Tři mrkve, tři čárky a tento počet vyjadřuje číslo tři. Tak, cibule. Cibule a tady. Cibule, ale jinou nevidím. Takže cibule, pouze jedna, jedna čárka, číslo jedna. Česnek. Vidím ho zde. Česnek. Tak zase jenom jeden. Číslo jedna. Žížala. Jedna je tady, leze dolů. Jedna je tady, leze nahoru. Dvě žížaly. Jedna. Dvě. Číslo dva. A. Salát nebo zelí? Spíš zelí, zelí, jedno, zapíšeme číslo. Tak, všechno jsme našli, všechno jsme spočítali, označili čárkami, zapsali číslem. Tak, celé hotové, víte, jak to máte dělat?